Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Sean Pšenička. Večer, kdybyste to náhodou neviděli, Tomáš, můžu říkat Tomáš? Určitě, krásně jste to řekl právě, já jsem byl zvědavý a musím teda jako velkou, jako velmi ocenit, jak jste řekl moje jméno, to je... Jo, to jste jeden z prvních, že se mi to povedlo. A, ne, ale kdybyste to náhodou neviděli, tak je mladý herec a zpěvák a to jméno taky vysvětluje svým způsobem i kus vaší minulosti. Vy jste se vlastně narodili v Irsku, nebo? Je to tak, ale to takový jako omyl trošku, no. No, ale 4 roky, nebo jak dlouho byla 4 roky, ale to zbytek mojí rodiny, já tak 10 dní, no. Jenom 10 dní? No, tak chvilinku, no, na otočku jenom. No to stačilo, ne? A stačilo, no. Vlastně on, můj táta dostal jako pracovní příležitost v Irsku, v Dublinu, tak se tam přestěhovali a žili tam a já se tam jenom narodil vlastně. Vy jste se narodil a už jste jeli asi zpátky, radši zpátky do Prahy, no. Jo, to, možná to bylo ještě tohle, ještě čekáme tady dítě, tak už pojedeme. No. Možná taky. No, ale tak vy jste vlastně zpívající herec a hrající zpěvák, ale chcete být hlavně herec, ne? Je mi to asi bližší, no, nějakým způsobem. Ono to je takový, a tam člověk není sám za sebe, on tam je v nějakým týmu. To máte pravdu, nějaký jo. Štáb, nějaký této jako připravo. No a vůbec v herectví sám za sebe není, to si vezme kostým a je někdo, že jo? Je tak vlastně, no, takže no. Taky příjemnější. Taky bychom měli říct, že váš bratr je ještě David Gránský. Je to tak. Vy máte jmen v té rodině, hele? Je tam, ano, máme tam jmen. To je jako, když člověk přijde na recepci, tak se může stát, že celých 10 lidí bude vaše rodina, ale každý se jmenuje jinak. Je to možný, může se to stát, ano. Může se to stát. No, ale taky jsem koukal, že v těch textech jste takový bojovný jako mladický. V mých textech? No. Vážně, v kterým? No teďko v těch posledních, já se to tak nevybavuju. Tak mám jeden song proti jako rasismu a takovýmhle věcem, tak jsem se snažil takovou osvětu. Mě bylo 15, tak jsem měl potřebu to jako... No, to chápu, ale ne, tak to patří taky k mladí. Jo. A co si myslíte o těch stereotypech, o kterých zpívá tady Berenike? Já jsem to poslouchal právě, no, ještě jeden rychlý dotaz, tady na konci probíhala nějaká věc s jazykem a já jsem bohužel už neslyšel zvuk. Ne, to už nebylo o stereotypech. Ne, já jsem viděl, já právě nevím, o čem to bylo, já jsem viděl jenom video. Kde jste se drželi za jazyk a nějak tam něco dělal? Jo, myslíte tu Kardašovou řečici? Cože? Kardašovou, to jsme tady. Mám to. No tak. Zopakovat. Hele, budete bez stresu. Já si myslím, i to placebíčko tady bylo super. Máme tady vzácnýho pana doktora. Jako tak laskat. Takhle jsem čistil za jazyk. Já nevím, k čemu to je, ale udělám to teda. No. Ne, to udělejte, tak to je pan doktor. Teď řekněte. Jedete do Kardašovy řečice. Jedete do Kardašovy řečice. Jedeme, ale takovýhle blbečky nebere. Tak mám radost z toho. Dělejte placebo. Já jsem placebičko. Tady to loupnu rovnou, rozpůlím. To můžete, to je protihodný. Počkejte, to je poprvé, kdy dvakrát opakovaný vtip zapravil. Ale mě to fakt mrzelo, že jsem to neslyšel, já děkuju, že jste to zapakoval. Ne, tady je publiku. Jo, to je historický okamžik. Ale to bude tou řečící Kardašovou. Ne, tak to je na uvolnění stresu. Děkuju, a teď děkuju. Se určitě cítíte. Možná máte nějakou vodu jenom na to placebíčko. Já vám se omlouvám, ale... Ne, není problém, my jsme s tím počítali, že vypijete, co přijdete, no. Ne, to já vám rád naleju. No, ale tak vy budete spíš chtít být herec, ale zpívat chcete taky, ne? A tak... Tak zpíváte dobře. No, omlouvám, tak snažím se, no. On, můj bratr to umí líp tady to rozhodně. Jo. Já tak jako trošku se snažím. Já mám doma takový své studio hudební, který jsem se tak nějak postavil s mým tátou a tam zkouším, no, různě produkovat hudbu právě pro moje kamarády a tak různě. On tatínek je ajťák, ne? Můj tatínek je ajťák a statik, no. Takový... No, tak to je kolega můj vlastně. Vlastně trošku. Já teda statiku nedělám, ale... A ajťák jsem bývalej, ale... Ale vypadáte podobně vlastně. Vypadáme podobně, jo. Vypadáte velmi podobně vlastně. Kolik je tatínkovi? Tatínkovi tak. V nejlepším věku, v 50. No tak. Jo, tak. No. Jo, tak. A máma, ona mi teda poprosila, abych to neříkal, ale mi to nedá, to není miluju. Moje máma je pankáč, která zpívala v punkový kapele. Ona poprosila, abych řekl, že je bohem. Jenom tak řeknu, že je moje máma. A to je bohem, právě... když je pankáč. No já si myslím, že to právě spolu souvisí. No, tak no to je druh, nebo druh bohemství je punk.
Může, ano. No. A to je hezký, to je... Já, krásný, si myslím, že to je. No, a to jste dostali dobrý vklad od maminky, si myslím. Mně se líbí ta kombinace právě, jako toho ajťáka s tím punkem, to si myslím, že takový... Ne, to je dobrý, no. Jo. To je dobrý, oni, ty ajťáci, oni snesou hodně. Můj táta je úplně skála. Jo. Skála, no, no. Oni furt se jim honějí ty algoritmy a tak. A ty propojení různý a čísla a tak dále, tak ono je to ideální. Je pravda, že oni někdy mají problém najít ideální partnerku, ale tak je vidět, že tatínek měl štěstí a maminka taky. Je to tak, no. Že se poznali. Tak. No a jakou vy máte představu, tak budete hrát v divadle taky? Přál bych si to, ale mám jako takový pocit vnitřní, že bych ještě měl trošku dozrát do toho. Vy si připadáte nezralé, no to já taky. No to divadlo právě mám pocit, že ještě jo, no, ale tak ta kamera je... No tak kolik vidět, je vám teďko? 19 ještě chvilku. No tak ještě rok můžete počít. Ještě jsem teenager chvilku, no. Takže jo. To já se právě bojím tý dvacítky, mě to jako... Já vím, no to je hnusný věk. Mě to přijde jako docela... Ne, mě to... Já vám to vysvětlím, no. Já vím, že to zní jako... Ne, já to pamatuju, takhle, ale... to jde člověk strašně dolů. Já si právě myslím. Ono pak je hezká až ta třicítka, tam to je, jako začíná... No to je ještě ale... To je horší? No. Říká se o dvacítky všechno v prdeli už. Jo. Ale ono vlastně 19 je poslední věk, kde je člověk teenager. No to je náct, no. A pak no, to náct, začne a cety, no. To je cety, no. A ty co ty tam... No a 20, to je strašně. Některý lidi ležejí celý rok. Pardon. No. Do 21. Teprve v 21 dozrává pánský mozek, my to děláme složitějc, dámám ve 20. Jo, takže do 21. Takže je to pravda, že my jsme pomalejší. Jste teenager. No, jsme... No, to... Nebuďte hned, můžeme... Ne, pozor, je to podržku to říct, ale může to být tím, že ženy mají menší. Já bych se toho nepoučil. Ne, že to je rychlejší. Jako... Pane doktore, jak je to, jak je to? Jak říkají mi studenti, kteří strávili jeden rok někde v Anglii, to záleží. A teďko, vy jste hrál v tom seriálu televizním, že jo? No, já nevím, jestli jak... Sex O'Clock. To můžeme to tady říkat, ten název. My tady můžeme říkat, co chceme. My můžeme říkat, co jsem, tak ano, Sex O'Clock, ano. No. Ano, no, to je zajímavý. To jsem viděl, já jsem to viděl na streamu nějaký. Na streamu, ano. A jsi to zdal viděl celé? Vážně? No. Wow. Wow, jak se vám to líbilo? No, já jsem to nevěděl, tak jsem trošku v úžasu tady. No, to já takhle překvapuju, no. No, tak to jste překvapil hodně teď. Ale to wow. No wow, to byla moje čirá. Wow. Moje čirá radost a překvapení, že jste viděl. No, tak mi se to zdálo docela dobrý. Mě to zajímalo taky, protože to bylo ze světa těch mladých. No. Tak já se na to tak někdy dívám. Tak to je o tom, ovšem prvním, no, v tom mládí trošku taky. No, já jsem na to taky tak koukal. První láska, první všechno, pusa. A všechno je úplně sex, jinak, než to bylo jako. Je to jinak? No, to... Vy jste to měli jinak? My jsme byli v první světový v podstatě. Si neumíte vůbec představit. Vy v tom nevidíte sám. Už ty holky jak vypadaly jinak tenkrát. Čím vypadaly? A my vypadaly katastrofálně, že? Ale se sešly dvě katastrofy. A... Jste byli taky mladí, ne? Taky vám bylo 15. No, my byli mladí a my byli víceméně pořád v delíriu, aby jsme si neuvědomovali, v čem žijeme, že jo? No, my jsme tady měli hrůzostrašný systém. Ne, ale to je jedno, ale bylo to krásný, samozřejmě. Nic jiného nebylo, a bylo tak to krásný. Ne, ale tak proto se na to dívám a to beru jako populárně naučný. A na druhou stranu mě to docela bavilo. Myslím si, že to bylo docela dobře udělané. To super, no. No, tak je to takový... A tam jste hrál, že jo? Hrál jsem tam, Výzva samozřejmě v nějakých věcech, ten seriál. No. Tak sexuální scény nejsou vždycky sranda, že jo? O tom já bohužel nic nevím. Nevíte o tom nic? Takhle, já než jsem se k tomu dostal, tak to teď ruší. Celý svět to ruší. Se rušejí sexuální scény. Proč se koukáte tam? Ne, na pana doktora koukám. Na pana doktora. No jako mu dávám najevo, že sex ubejvá hromadně. Je to pravda? Ve filmových věcech, co se teď točí. Zaprvé jsou s tím problémy, že některý herci to odmítají. Pak jsou ještě nějaký jiný problémy. A pak říkají, že o to není zájem ani diváků, ani herců, protože to svým způsobem všechno nahrazuje porno. To bych nesrovnával asi. No vy ne, ale já vám říkám, co jsem četl. To je něco jiného. Pan doktor by nám k tomu mohl říct. Ano. No, já nevím, já sociální sítě nesleduju. Ne, porno, že nahrazuje. Porno se taky nesleduju. No ono je to na předplatný často, že jo. No a já jsem rád, že přivydělám k důchodu, no. No tak, když má člověk porno důchod, tak mu stačí, že jo? No. Ne, tak jsem chtěl říct, že
jsem vás tam viděl, no tak já myslím, že máte perspektivu ohromnou. A ještě umíte výborně anglicky, že jo? To je právě taková, a to je záhada právě, já tam byl 10 dní, ale od malička, když se učilo a má anglicky na základce už, tak já jsem tu látku věděl dřív, než byla vysvětlena. No, je to záhada, jakože jestli no, ten člověk to... poslouchá z toho břicha, je to tak? No. Že to dítě už z toho břicha vnímá ten okolní svět a nějak ho vstřebává, je to možný? Je to možný. Je to možný. Tak tady máme odpověď, jak jsme na to přišli tady vlastně. Jak je to možný? Jste takový rychlej. To se tady událo hrozně rychle. Vy byste mohl dělat analytika v bance, ale... No. No, dítě poslouchá, to znamená, že u nás byly doba celou dobu ticho teda, jak... Tam nikdo nehlesnul. Se čekalo až porodí, ale... Co se narodila, nevěděl jsem nic. A tak to nebylo jakože hned, ale že mi to bylo hrozně přirozený ten jazyk, jakože... Jo. To šlo samo, vlastně. To šlo samo, no ale tak máte tam určitě vazbu, přátelé a tak dále, tak tam jezdíte jako rodina? Tak pár, jako jednoho kamaráda, no. Ale oni ti Irové jsou takový agresivní. Jsou takový tvrdý, že? Jsou tvrdí. On většinou, když přijel do Česka, tak většinou byl jenom takový agresivní vůči mě, ale mám ho rád, ale... Jo. No, děti Irové jsou takový jako hlasití, hodně no. Jako takový velký ve všem. Já jsem vás málem prašil? Ozo, teď jste málem jednu natáh, panu doktorovi. Já jsem zvyklej. Tomáš Šon Pšenička. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí nebo u televizních obrazovek. A teď poprosím Bereniku, aby nám zaspívala tu depresivní píseň. Vemte si to placebo radši. Správná žena dvojtečka neodmlouvá, neleží u toho jako bok, nejezdí vaším autem, nemá plnou pusu nesmyslných keců, neuráží se, není hysterická. Večer se nenasoukám do kalhot, co mi ráno byli, kup si plot. Jestli se nechceš koukat, jak si spálím špeky a pak sežvu svoje děti, já jsem hot. Když nejsem v práci, čuměla jsem na výměnu manželek a chtěla se přihlásit. Všechny moje chvíle a cíle jsou v hajzlu a v hajzlu jsou utopený sušenky ze špajzu. Neskoušej se ptát, až tam půjdeš. Kousnu.